Takže na zdar lidi, tady opět Hunter, vítám vás našeho dalšího dílu z Tekitu. A doufám, že už jsem vyřešil ten problém s tím, že jsme tam měli nějaký drobný lagy. A jelikož ten problém nebyl vůbec jakoby někde v počítači, ani v jiných souborech, co běželi a tak dále. Ten problém byl úplně jednoduše v tom nastavení v Tekkit Launcheru, teda Tekkit Launcher Technic Launcheru. A to bylo, že jsem tam měl nastavenou ramku jenom do nějakého využití 1 GB nebo nějak tak, jo. Že to využívalo jenom jeden potenciál nějakého giga, tím pádem se to sekalo, tak jsem to nastavil teď tuším na 5, na 6 nebo na kolik, aby to mohlo běžet svižnějc a vypadá to, že zatím bez problémů, no. Možná, že budeme moc dát, uvidíme schválně, zkusíme far dát. Jo, akorát easy dát, protože peaceful nepotřebuju. Jo, vypadá to zatím v pohodě. Tak uvidíme, jestli to tak bude i dál. No, co jsem chtěl v tomhletom díle? Chci teda už jakoby se dostat trošičku do toho, do těch strojů a do tohohle z toho, aby jsme to mohli rozjet. Refinery, oxygen, to je pak na to, spíš jako na vesmír, na vesmírný program a tam ještě fakt nejsme. Auto, anvil, laser drill, to je to, mine factory asi nepotřebuju zatím. Spíš se pustíme teda do tohohle, z toho galacticraft, coal generator, electric furnace. Kompresor. Pursuit fabrikátor. Oxygen basic solar panel. To asi taky zatím ne to tady to tady to je. Enrichment chamber. Ten už máme, tuším. Osmium kompresor, kombinér. Crusher, budeme potřebovat. Dva kyblíky lávy. Jo, a to potřebujeme osmium a steel ingoty, který stejně si myslím, že zrovna nemáme. No, tady jsou tři, dva. Jo, ale na to nám vlastně stačí. Jo, akorát tam je potřeba to, co. Teď nevím, jestli tam není potřeba coal místo redstone. Zkusme to. Enrichment chamber. Ne, enrichment alloy teda. Tam je potřeba. No tak to dáme udělat, tohle ještě. Ten enrichment alloy se nám hodí určitě. Jinak doufám, že se vám líbilo minulé video, které vyšlo v neděli. Teď vlastně s Kahirou TV, ty parkour kaur. Ty já to nevyslovím ani jednou dobře. Parkour car. A budeme se snažit je vydávat jakoby častěji. Už tam je teď ještě jedno natočený, ale zatím jenom jako v hrubém stavu mám to natočený. Já i Kahira. A teď v podstatě závisí jenom na tom to sestříhat, no. Musí mě teda Kahira poslat. Teďka v neděli stejně vyjde zaklínač. Jo, enrichment chat ara, jo, to je ono. Teďka vyjde stejně zaklínač, takže tam to není problém. A do té další neděle se to musí stihnout sestříhat, no. Akorát my tady budeme mít málo koudu. Třeba víc koldu, takže bychom mohli i nějakým způsobem ho natěžit, no. Jo, bazalt, tady nemáme žádný kold. A tady taky ne. Uděláme jenom půlku zatím. A potřebujeme se, pak bychom se mohli dát ten, jak se tomu nedává. No. Chunk loader.
aby nám to běželo, i když nebudeme tady. Jo, ale ono to železo půjde tady nazbírat. Koukám, že tamhle i dokonce, jestli to teda není silikon. Ne, tamhle to je železo. Ale, nějaký chobotnice sem předtím spadly. Jo, si natěžíme želízko. Želízko. uhlíčko. Pak jsem si chtěl udělat ještě ten nástroj. Paxl. Ten univerzální nástroj, aby jsme mohli kutat, co se nám bude chtít. Jo, základní pravidlo jsem zase porušil. Nikdy nekopej pod sebe. Zombotrony slyším. Budou tady někde hnedka blízko, tady bude nějaká kývka. Ale tam teďko nepotřebuje, potřebuji natěžit nějaký ten koul. A pustíme se trošičku do toho, aby jsme rozjeli nějakou tu naši fabriku. Dostavovat barák můžeme později, teď stojí v podstatě ty hlavní stěny, aby nám tam nic nelezlo. No dobře, Spider nám tam leze tak jako tak, ale... Stejně, když je noc, tak většinou člověk jde spát a mám to tam docela dobře osvícený, takže si myslím, že to bude v pohodě. No, ten si mám taky kopr. Ten se hodí určitě na nějaký káblíky a tyhle věci. No tady v podstatě, která ruda se asi nehodí. Kopr. Želízko si tady ještě nemáme, tyjo, ten osmiový krumpáč už nám dochází. By to chtělo si to... Chtělo by to diamantový. S tím, že bychom si na něj dali tu... Nerozbitnost. Kolik toho máme? No a to zatím stačí. Ještě tak ten kol natěžíme ještě příště. Prozatím to stačí. Já bych pak chtěl totiž v pipkách vytahat nějakým způsobem do baráku, do tankerů. Bych chtěl vytahat ten lávu, vodu, ropu a tyhle ty věci. Prostě ty, co se nám hodí, aby jsme měli furt po ruce. Teď mě bouchne. To nedokopu. Tak to říkám. A to nevadí. Hlavní je, že jsme toho dostali dost. Ten barák docela vypadá dobře, ale... Nebo aspoň mně se líbí. Napište klidně do komentářů, jestli byste něco chtěli změnit, nebo jestli se vám taky líbí. A mně se teda upřímně docela líbí. Jak teď koncem... Nevím, jestli jsem to neříkal už v minulém díle, asi ne, ale... přemýšlím, že asi přejdu už tak nějak na dobro k tomu, že budu renderovat v tom, v Sony Vegasu, protože prostě je to to, hlavně i se zvukem si tam člověk může víc zahrát a všechno. Prostě co si budeme povídat. Doteď jsem to dělal v podstatě v tom Movie Makeru v klasickým a ono v... no prostě. Prostě Sony Vegas bude lepší, no. Steel Dust, výborně. A ještě bych si chtěl udělat, ale... Electric Furnace. Compressed Steel. Yeah. Ingot Compressor. Aha. Jsem chtěl udělat tu elektrickou furnace. Compressed. A ingot kompresor teda potřebujeme. Oxygen, oxygen, jak to vypadá?
Ingot kompresoru, ne? Elektrik, osmium kompresor. Oxygen, oxygen. Elektrik, kompresor. Není to tohle? Ne, to je teda ten kompresor klasický asi. Potřebujeme aluminium, copper, anvil. Jo, aha, dobře, takže. No jedno s druhým. Jo, tohle to půjde, no. Takže alumínia hodně. Což si myslím, že asi problém nebude. Jo, aha, 4. Tak to jsem čekal, že ho máme teda víc, že jsem se... Tady je nějaký vypečený. Ale aluminium wire máme dokonce. Když už tady máme nějaký generátor, to vypadá, že toho máme víc, tak to dáme tam taky. A aluminium ještě potřebuju. Jo, to je ten vyloženě, ale... Dobrý, já potřebuji si udělat buď to nějaký paxel, nebo prostě nějaký nástroj. Tohle nechci. No, tak jako. Děláme z tohohle třeba krumpika. Jo, hned vám zavřu vaši. Radši teda. Už jsme nepřišli k úhoně. Jo, ale tenhle ten... Aha, no to moc teda nekope. Kogenerátor dáme teda někam třeba sem. Ne, potřebujeme ho dát někam, aby nám takhle, tady ho dáme. Aby když bychom chtěli vytvořit energii, tak pak nějaký ty... No, power cubeky bychom potřebovali ještě taky. Ale nejdřív teda tohleto, takže furnace kubatny. Jasný. Mám nějaký vypečený šutr. Myslím si, že jsem neměl teda, no. Nevadí. Dáme zatím vypít dva šutry. Tak přidáme trošku koldu. Ale už nám tam jde klučík. Tak aluminium máme. Co tam ještě bylo? Lever. Takže ještě jeden šutr. Jednu redstone torčku. Jo, ale že bych se nechal nějaký ten jungle wood, to ne. Tak batny máme. Jo, ještě ten, tu jednu páčku. To bylo tuším takhle, že jo. Ne, prdla, jestli to bude. Se dělá páčka. To já už nevím ani tyhle základy, jo, a on tam je klasický cobblestone. Aha. Dobrý. Já tu furnejsku potřebuju. Takže furnejska. Type.
kouknout ty vady. Redstone torch. Ty dva batny. Takhle tam jsou ty. A nahoru je teda lever. Jo. Zpřesují fabrikátor. Super. Co? To je hovno, že to je takhle z boku. Možná si spíš nevzít. A nevíst to vlastně. Ten kábel nevíst to zatím. Zatím a přístrojem. Jestli to bude lepší. Že nebude muset aspoň tak do hloubky. To mám takhle to. Je zbytečný tam mít. Dobrý, no, tak. Dobrý, to vypilujem. Tak tady natáhneme teda trubky. V podstatě tam nepotřebujeme nic, tady dáme třeba sandstone, to je jedno. Tady dáme trubky. Jo, hned půjdu otevřít. Tak pojď. Super. Tak, tady máme coal generátor. Sourcewood fabrikátor. Tak si s tím ještě tak pohraju, to je teď provizorní. Jo, to tam jde klidně ze zadu, to nevadí. Takže super. Tak a já potřebuji vlastně, co jsem chtěl udělat. Já potřebuji udělat tu electric furnace. A k tomu potřebuji kompreset, takže kompresor jsem chtěl udělat. Byl tenhle, jo. A tady jsem chtěl udělat basic wafer, což je teda jeden diamant, dvakrát silikon, iron. No jo, já nemám diamoše, ne? Teď jsme našli, ne? Nebo počkat, teď si nejsem jistý. Mám takový dojem, že jsme našli nějakýho diamoše. No, ale to byl opravdu možná jenom pocit. Tak tohle nedoděláme, ale... No. Dobrý, ale tak co jsem chtěl udělat první? Jsem chtěl udělat nějaký ty tanky taky. Jo, tady můžeme doložit. Pár těch kostek toho. Brož. Tady jsem chtěl natáhnout jenom jako glas, protože ať můžeme něco položit jako na zem. Jsem tě slyšel. Potvoru jedna. Jo, tady jsme dělali nějaký ten iron. Teda
ironu jsme chtěli udělat steel. Ještě jen dvakrát rudy. Dobrý. Co pak tady ještě máme? Budeme pozbírat. Botičky, botičky mám. Kde byl ten Skelda? Z toho bych si, jo, ten byl někde předtím tady, tuším. Jo, tamhle. Kostí je vždycky málo. Nějaký ten bounýlek. Tak. Takže tady nám to nějakým způsobem jede, pak si uděláme nějaký větší větší elektrárnu vlastně na střeše, jak slunečnou, tak nějak větrnou. Rozjedeme. Ale já jsem se chtěl ještě podívat. Ty power cuby tady byly nějaký, ne? Ty jo, nebo kde pak je máme? Cube, nebo jak se to jmenuje? Aha, basic energy cube. Steel casting, energy tablet, enrichment alloy, to bychom mohli vytvořit, když to tak řeknu. A jestli to je advanced, to už je asi jedno. Uděláme tu advanced. Potřebuju, jo, stejně musíme nejdřív udělat basic. Takže steel, potřebujeme steel 4 a 1 osmium. Potřebujeme 4 stíly, teda neprostřed 1 osmium. K tomu potřebujeme redstony, lapis lazuli. Tady máme redstone i lapis. A tohle se dělá jak? Teda 3 goldy, enrichment alloy. Těch bychom měli mít snad někde víc. Enrichment alloy, goldy. Jsme tady taky měli. Ale ne nějak moc, ale gold nuggety, ty by se daly využít. Na goldy. Tak. Ne, že to bylo takhle. Ty jo, ale neudělám. Doufám, že to bylo jednodušší. Jo, dobrý. Tak to uděláme. Všem 2 a 2, takže takhle, takhle. No to je zase jenom po jednom, nebo co? Si to tak vypadá. Ne. Ach jo. Bych na to aspoň koukal. Takže takhle. Teď ty redstony. A máme ty tablety. Ještě 4 redstony potřebuju, nebo respektive potřebuju 2. Dohromady 4. Neříkej mi, že to byly poslední. No ty ale. Tak budeme muset dolů. Dole v dole nějaký najdem. Tady nic nemám, že ne? Ne. Och jo. Jsem se těšil, že budeme mít power cubeku, aby jsme si uchovali nějakou tu energii a ono zase prdlajs. Se upřímně do těch hlubin nechce, no, ale tak co mám dělat? Teď si to osvětlíme. Teď zase nikam nezahučíme. Odsaď by se pak dali tahat to. Ale redstone tamhle už vidím, je to super. Jo, tamhle to je ten yellow rit, tak já jsem si yellow rit, jak jsme říkali přece. Já už jsem se těšil, že tam budeme mít ten.
Super. To by zatím asi stačilo. Teď to nebudeme přehánět. Tohle vyhodíme. Si radši vezmu to kvantum. Ale super. Tím nepohrdnu. Ani redstonem, ani uhlím. Se nám teďko hodí. Oboje dvoje v podstatě. Teda jako uhlí ne hned, ale to se hodí vždycky, že jo? Jak jsme říkali. Co tady necháme? Co nepotřebuju teďka hnedka? Ty boty. Dobrý. Máme redstone docela dost. Dobrý, super. Tady jsem to seskákal. Nahoj. Já jsem to nečekal, chlapče. Spider Eye nepotřebuju. No a teď to vlastně do... Dojedeme nahoru. Kdo by chtěl vytvořit třeba ještě nějaký úplně, když to tak řeknu, jednoduchý, ale... A nebo jestli tady nejsou teleporty? To se pak ještě schválně kouknu, jestli tady nejsou nějaký teleporty. Že to by se nám určitě šiklo. Jsme si udělali ve vesnici, pak v různých těch dungeonech. To se určitě šikne, jako tohle to mít. Za chvíli to budeme moct nazvat Hunter pak. Že to bude kompletně předělaný podle toho. Podle našich představ, nebo respektive mých představ, no. Jo, teďka budu zase toho furt opakovat respektive, že jo. Takže tady byly. Takhle. Takhle. Uprostřed byl ten stýl. A to je všechno, co si pamatuju. Jo, tady byl lapis. Super, máme Power Cube. A jakže se zlepšuje tata? Potřebujeme ještě jednu energy tablet. Jo, ale to jsou další ty. Takže nám bude muset zatím stačit ta basic cube. Takže si ji tady dáme někde nabíjet. Počkej. Ne, to je blbost. Takže tady mě to do toho spadne. Tak se znám. Dáme jich takhle třeba sem. Takže máme Power Cubeku. To se mně líbí. Jo, chtěl jsem se podívat, jestli tady je nějaký ten teleporter. Teleporter. Něco takového tady je, ale tak tomu než co se dostaneme, tak to bude zajímavý. Dobrý, ale víme, že už to tady je, jo, takže... Což je pozitivní. Steel. Tady můžeme dát zatím vypíkat tohle. Tin. Aluminium taky. Já pak musím udělat nějaký pořádek v těch čestkách. Ty si pak třeba můžeme přemístit tamhle, jsem je tak nějak předběžně plánoval ty česty, že bychom dali takhle sem. Je to takový hodně hektický, jakoby. No. Potřebuji nějaký ty diamoše, no, ale tak tomu se taky hnedka jen tak nedostaneme, ale tak to když to tak řeknu počká, jo, ta elektrická furnejska, to můžeme zatím vypejkat na normálních, že jo. Než se úplně necháme obohatit. Obohatit s tou energií. My jsme byli pak plně soběstační, aby jsme pak nemuseli jet skrz uhlí a tyhle ty prvky. Samozřejmě to uhlí taky pojedeme, ale ta soběstačnost je
potřebná, no. Tak, ještě se kouknu. Já do příštího dílu zkusím nějaký ty. Jo, tady pak ten tank, to je jenom tak jasný. Já do příštího dílu pak zkusím sehnat nějaký ty diamanty, aby jsme mohli pokračovat v tom, co chceme. Jo, tohle to se mně pak líbí, ještě udělat nějaký ty iron chesty, diamond chesty a tyhle ty, no. No prostě. Pak si s tím musíme se vším pohrát, ale tak ono to nemusí být všechno hned, že jo. Si taky užijeme. No se tady v tom chýlíme i ke konci. Jo, tohle máme prázdný. My jsme možná nemuseli ani dělat ty okýnka. Já zkusím, jak to bude vypadat, když to zaděláme takhle. Uvidíme. Tady v podstatě nepotřebujeme přece u těch čestek, aby nám toto. Jsme tady měli nějaký okna. No, jedno tady nechám. A to bude, řekněme, někde tady uprostřed. Aby jsme se mohli podívat případně do toho, jak to vypadá u sopky a tak. Že určitě bych nechal, nakolik jsem nedával, na 3. A je to raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Takže na nějakým 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nazdar, kamarády. Tebe tady zrovna nepotřebuju, ale co s tebou mám dělat? Ale village. Ne, nedělám z toho postel, nebojte. Jenom nechci zbytečně líst teďka ven a bojovat s nima. Tak jenom, abychom se mohli podívat skrz tohle okýnko. A tady bychom pak mohli umístit jako ty. Česty. Faktory bychom dali vlastně takhle. Jako napříč. Ale. Jo, marble potřebuju. Toho máme naštěstí dost. Nedaj mi pokoj. Ještě někdo? Co to zase bylo? No, mohli bychom se vyspat. Vypadá to, že to je bez lagů, tak nechci to teda zakřiknout. Zkusím ještě. Zapnou další prvky. Si nám nebudou dělat potíže. Tady jsme mohli udělat čestky. Možná to není takový úplně, nevím kde. Tak asi to takhle uděláme jako vykouslí. Tam dáme třeba pak jenom jako torče nebo něco.
On se to ještě stokrát změní, jo, to mě je úplně jasný, ale... Dobrý, s tím si pak ještě pohrajem nějak. S tím, jak to bude vypadat, nebo si s tím pohraju pak v tom, že jo. O screenu. Dobroš. Ne, ještě něco napadlo. Ještě nepohraju si s tím v tom screen, že jo? Tak zase aspoň víte, co se tady bude dít, že jo? Neříkejte, že mě z marblu nejdou udělat schody. Asi ne. Tak něco v kontrastu. A z bazaltu. No to má málo. Už má to je stejný ten, že jo, projekt. Jo. Jsem přemýšlel, jak se řeknou schody. Jo, tak napíšu zeď, ty jo. Něčím bychom to mohli udělat, jenom jako kontrastně k tomu. Ať nám to ladí. Já vám jenom chci totiž ukázat, co mám v plánu. Než co to ukončíme ještě. Nebo že bychom to udělali z břízy. Že ji tolik nebudu mít. No tak na to ukázání to bude stačit. Nenapadlo ti totiž udělat to, že ta, jo, to bude dobrý. Tak a tady vlastně na tohle místo bychom dali takový ty diamantové čestky a tak dále, prostě ty vzácnější. A tady budou klasický. Tady budou klasický čestky a tady by byly ty vzácnější, ty větší. Jo, uvidíme, jak to bude vypadat. Já do toho příštího dílu v podstatě si dám za úkol, abych sehnal ty diamanty, aby jsme mohli pokračovat vlastně v tomhle tom našem projektu. A to je de facto asi vše, zbytek můžeme i doladit, tyhle ty věci se můžou dělat v screenu a uvidíme. Hlavně teďko nám jde o ty diamanty. Tak jo, tak já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, zanechte like, potvrďte odběr, určitě budu moc rád a budu pro vás točit jenom dál. A mějte se jak jinak než krásně, čus čus. Yeah,